Konec kočkování, chlapci. A teď načneme zábavu z jiného soudku. Ze soudku umění. O to se postará veliká umělkyně, naše famózní arizonská pěnice, slečna Tornádo Luke. Když v báru host nedím, tu nad likérem svým, já sním, že přijde on, mého srdce šampion. Jen jemu vše, co má, já ráda, ráda dám. Kdy přijde on, což já to vím, a v baru zas host nedím. Co říká? No, prej, když v baru host nedím. S kým? Nedím. Je tady zkrátka moc nahulí, no. Když v baru host nedím, tu nad likérem svým, já stále sním, že přijde on. Mého srdce šampion. Čekám, čekám. Šampion nikde. Vysedává si někde v kině. Já se na to vykašlu. Chlapi! My day, say I to you, I may so far me to say, holy star, on my way do I say to my valley, do I lay. So far.
Víš, kolik by ta skalička stála v Americe? $2. Velký úsměv, pohoda, sranda. Umíš i z vážné věci udělat vtip a to je velmi vzácné. Baron Prášil, Menšík, Donutil a další komici, který historky překrucují, ale dělají to hlavně proto, aby nás pobavili. V hlavě mi začne znít. Právě jsem se vrátil z Hollywoodu. Byl jsem tam s Frankým zapít nudu. No a hned v zápětí uslyším. Inuško, já tě tak strašně miluju. Když se řekne Jula, tak mě napadne určitě výborný společník. Bavič. Když je někde nějaká zábava, tak je potřeba sedět vždycky vedle něho, aby se člověk trošku pobavil. Široký úsměv. No nejlepší na světě, tak jinak se to nedá ani říct. Vlastně jeho uznávám jako nejlepšího. No. Kamarád, šikovnej eskafák, vypravěč, elegantní tanečník, neohrožený cestovatel, samá pozitiva. Strašně příjemný je tady vůči mě vždycky. Prácha? Fučík? Ložiska. Perfektní a precizní oholenost. Veselý, optimistický člověk, který si rád užívá života, vozí víno z Moravy, pak ho tady ochutnáváme. Taky má pěkný nápady, legrační. Metaxa. To je první, co mi napadne, a nekončící večírky. Jula, to je neutichající gejzír historek a vyprávění z dovolených exotických i neexotických a neúnavný tanečník. Bavič a tanečník. Pak vynikající tanečník. Jeho taneční výkony. Velmi veselý taneček. Velmi speciální taneček. Velký improvizátor, je to člověk úžasně pracovitý, člověk veselý. Byť jsem hudební laik, tak ve mně to rozechuje melodii já, jupi, jupi, jej. A vidím postavu, třímající vrtačku, rozbrusku, svářecí soupravu, anž to lítá po zahradě a vytváří pro někoho nebo pro sebe nějaké hodnoty. Ale vedle toho taky vidím kluka, který je schopen večer si sednout ke krbu, cmudí tam ty svoje kuřata s nějakýma laťkama od plotu, od sousedů, naštěstí teda máme kovovej, ale umí se bavit, umí si to užít a díky tomu si to užijou i ty, co tam sedějí s ním. SKF. Kulometná palba slov, nekončící ve dne ani v noci. Člověk, který má zářivou osobnost a který se většinu dne usmívá. Pozitivní člověk a jeho hračka má protrak. Když se řekne Jula, tak mi napadne životní optimismus. To je moto, který asi provází jeho celý život.
ukecanost a smysl pro humor. Když řekneš Jula, tak mě napadne, že když jsem u nich na návštěvě a jdu na balkon na cigáro, tak Jula přijde za mnou a pak nám Inka vynadá obou. Napadne mi to, že je dobře, že si vzal moji dceru. Veselý, usměvavý, extrovertní, ukecaný komediant. Víte co? Říká se, že si žena vybírá manžela, aby byl podobný jejímu otci. Tak tady to asi nefunguje. Tak mě napadne kosmopolitní muž, který má výraz Mexikána s havajským piskem a díky tanečkům bych ho přirovnal i někam mezi Kazachy. No a mě? No, že se mu nemůže říkat Juliku. Krásný člověk s nádhernou duší. Přítel, kamarád a samozřejmě táta. Pak jste limonádový Jule. Vzpomínám si velmi dobře na to, když jsem se s ním poprvé setkal. Všechna čest. No, hlavně na ty historky, které jsem s tebou zažil a když je vyprávíš, tak už se v nich vůbec nepoznávám. Když jsi kvůli mě skočil do popelnice v Londýnské ulici, kam jsem hodila omylem klíče. Samozřejmě si rád vzpomenu na historku, profláklou historku, která se stala ve vlaku z Košic do Prahy. Jak mu kamaráda ve vlaku posrala nějaká ženská. Já trošku nevěřím, že to byl kamarád, ale to je jedno. Sám bych to líp neudělal. Tak to by byla historka v maličkatým baru řeckého typu na Loretánském náměstí, kde jsme s Jirkou Kejhou a s Julou stáli od večera do rána. A bylo nám strašně zle. Všechna čest. Když jsme jeli do Prahy, vezli jsme malýho Julíčka v peřince. No a dneska už je mu 60 let. A protože jsme všichni bydleli dohromady, tak v kočárku spal Jula pod tou televizí. A od té doby já si říkám, pokud má takovou výřečnost a ten humor, a to je právě z toho, že ty vlny televizní šly do toho kočárku a on je proto takový ten extrovert. No samozřejmě rozrazil dveře, zařval do celého řeznictví. Mám tady kamarádku s prasečí hlavou. Tak to bude přednáška na naší univerzitě, kdy jsem dokonce i něco vyhrál. Metaxa, večírky. Všechna čest. Vzpomínám si na tu Jugoslávii, kde jsme byli společně, jak chtěl prodat vlastní novou manželku za stádo krav anebo kos. Já už nevím, jestli to byly i ovce. Jsme spolu tlačili Ferrari na stánek, tak to bylo takový vzrušující chlapský, moc pěkný. Vzpomínám si na spousty veselých historek, který Jula vyprávěl ze svého předešlého života mimo SKF, ale ty se bohužel ani jedna nedají tady publikovat. Všichni vzpomínáme na to, jak Julek dokáže bavit celý večer celou společnost svýma zážitkama z Ruska. Tak společný zážitek, který mi asi do konce života zůstane v hlavě, je, jak jsme indickou ženu doprovázeli do Orient Expressu, který odvážel z Úřiněv se na Barrandov. Byl to tábor o 7 lidech a 7 vedoucích. A on za námi tenkrát přijel, já říkám, strejdo, pojď se podívat, tady to je. Tady máme tu perfektní a báječnou jídelnu. On si to dodneška pamatuje a dodneška vždycky, když mě vidí, tak je to první věc, kterou mi říká. Tak těch zážitků bylo spoustu, ale takový ty nepublikovatelný si stejně bohužel já ani Jula nepamatujem, protože jsme byli trošku v náladě. Zážitek? No, pěkně jsme se jednou ožrali. Jednou? Tak dvakrát? Celkem pramálo. Zase se nám trochu napařila. No což, není to poprvé. To není možné. Vždyť nenávidí kořalky. Nenávidí kořalky? Pokud vím, potrpí si na denaturák, kolínskou, ale nejraději ze všeho si cvakne éteru. Čuchněte si. Opravdu? Sám bych to líp neudělal. Když
Míša odjížděla někam do Ameriky, dveře autobusu se zavřely, autobus odjel do tmy a on tam stál na té silnici, najednou sám a jeho milovaná dcera odjížděla do dály. Ale vybavuju si, když čuchal ke kamnům a trošičku si opálil nos. Velikonoční koledování. Vzpomeneme si na jeho kutilské umění. Jak nám v londýnském bytě chtěl opravit všechno, co těsnilo, nebo naopak netěsnilo. Protékalo, nebo naopak neprotékalo. A vrzalo a nedovíralo. Přesto všem jsme se z londýnského bytu už chtěli odstěhovat. A když jsme mu to řekli, tak nám aspoň vypil všechen alkohol, aby jsme ho nemuseli pracně převážet do pouště. Všechna čest. Já si také vzpomenu na to, že kdykoliv jsem chtěla jít na záchod na své oblíbené barandovské adrese Dreyerova 642, tak mě u toho Jula pozoroval. Samozřejmě z plakátu SKF. S ním byly vždycky dobrý ty historky. On vždycky měl rád překvapení nějaký a připravil mě takovej historek, že bych vám tady mohla povídat, nevím jak dlouho. Ale taky zlobil jako všechny děti, samozřejmě, jenomže na to se zapomíná. Já se vždycky vzpomenu, když jdu pečovat o bazén, tak si vzpomenu, jak před léty, kdy jsme se sem přistěhovali a zápasili jsme s bazénem, jak se tady objevil Jula, za zády mu šel Pepa a přinesl nám kýbl s rágory, to je teď chemický pojem. Jo, to. Ty jsme sjeli Růžovou horu na Podpedelnících, které jsme dole museli vyhodit, neboť byly úplně na maděru. No, já bych dala nejvíc bodů opravdu za ten spálený nos, když čuchal ke kamnu. Když se na to vzpomenu, tak se ještě teď musím smát. Limonádový Jule, víte, jak jste skvělí? To nevím. Tak vám to říkáme v tomto filmu. Chcete-li se dozvědět ještě více, tak přijďte večer do salonu Černý kohout. Noci jsou chladné. Cože? Noci jsou chladné! To. To, abych si vzal teplé prádlo. V rudníku loňskýho roku Jula jako vždy pomáhal, a že se přitom trochu sepřel, tak sekiru sebou si vzal. Do Černošic, když jí pak vezl, snad řek si, ať tak, nebo tak. Já seknu s ní celý ten barák a budu zas volnej jak ta. La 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 la. Poděla se sekera. Najednou náramná rána srazila pojistky a na chodbě, na schodech, všude nastala egyptská tma. La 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 la. Od stolu postava vstala a že měl v tváři ten tik, najednou bylo všem jasný, že domů chce soused Vráblík. Předtím on blondýny naše sváděl a aniž si vrc. Když pak na zápraží vyšel, po zadku sjel celou tvrz. La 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 la. Aby ti pořád zůstal ten elán, který máš,
tu svoji pracovitost, tu svoji vůli, tu svoji odhodlanost, zkrátka veselost a vše, co do tučka máš. Samozřejmě k tomu zdraví. Julo, přeju tobě i Ince ještě moc cestovatelských zážitků. Štěstí, zdraví. Julku, hlavně zdraví. Drž se a do dalších let sílu, pohodu a všechno ostatní přijde samo. Tak Julo, já ti samozřejmě přeju, jak jinak, zdravíčko, aby tě nezlobilo srdíčko, aby tě nezlobilo nic jiného, nikdo jiný. No a aby si dosáhl všeho, po čem ještě toužíš. A já se k tomu připojím a ještě jednou 60. A k tvým dožitým 60 ti vzkazuju v první řadě dobrá práce. Tak Julo, vítáme tě mezi ty, co jim je 60 a víc. Stárni hezky s náma a není to takový problém. Dokud budeme všichni zdraví, tak jsme vlastně mladí. Takže v podstatě máš před sebou krásných 30 let života. Maximálně 40 let, jo. Co bys tady dělal přes 100 let? Musíš se s manželkou domluvit, že ty jednou zemřeš jako první, kamaráde, ne druhej. To je důležitý. Doporučeno lékařskými kapacitami i v případě klinické smrti. No můžu ti říct, až budeš mít ten den ty narozeniny, tak ten den potom, jo, ten den potom, tak ve filmu, že jo, den poté. Ten den potom je to prostě stejný jako ty dny předtím. Milý Julo, starý rabín říkal, že život začíná, když chcípne pes a děti odejdou z domu. Já bych chtěl dodat, že začíná i v tom momentě, když začíná důchodový věk. Přeju ti, aby si nastávající období užil. No určitě bych ti popřál hodně zdraví do dalších let, tobě i celý rodině a omlouvám se Pavlíkovi, ale aspoň 3 vnoučata. Dobrodružství na cestách, hodnou manželku a šťastnou, spokojenou, zdravou rodinu. Julo, chtěla bych ti strašně popřát, aby tě neopouštělo zdraví a tvůj elán, kterýho si hrozně vážím, a aby tě lidi, o který stojíš, měli tak rádi jako tvý nejbližší. Nějaký pěkný holky, ne? Zdraví, štěstí a neochabující optimismus. Ráda bych ti popřála stále zdraví, neutuchající lásku tvé krásné ženy Inky a neskonalý úspěch tvých úžasných dětí. Všechno nejlepší. Takže já bych přála Julovi jenom to, co sám si přeje, aby se mu dařilo. V první řadě to zdraví a hlavně ten optimismus, aby prostě byl neutuchající, aby byl pořád takový, jaký je. A díky, že tady seš prostě a je to fajn. Tak já mu přeju, aby měl vždy dostatek bílého vína, tak samozřejmě i toho červeného. Ať nikdy nepotřebuješ elektrokolo, ať tě to pořád šlape ve tom vlastním duchu. Měj se krásně. Tak, Julo, na zdraví. Ježišmarja. Na zdraví, počkej. Co tady děláš? To se všechno nejlepší. Mazej ty. Milý Julo, já bych ti chtěla popřát hodně zdravíčka. Hodně ještě pracovních úspěchů a cestovatelských zážitků a aby na tebe byla manželka hodné. Tak Julo, přeju ti všechno nejlepší, zdraví, štěstí, hodně písní, lásky. Dobrý, nějaký oběd. Ahoj Julo, já bych ti chtěl popřát tvým 16. narozeninám hodně zdraví, protože s tuzemáčkem se to dlouho a dobře táhne. Pak bych ti chtěl popřát hlavně hodně lásky. Ať vám to spolu také dlouho vydrží. No a nakonec bych ti chtěl popřát v práci hodně úspěchů, ať se ti kola průmyslu stále otáčejí, jako třeba toto. Julo, ahoj! K tvým narozeninám ti, drahý Julo, přeju spousty dalších a krásných let prožitý s Inkou a s tvojí krásnou rodinou a samozřejmě s náma a se všemi přáteli. A zároveň ti přeju spoustu neskonalých a nejkrásnějších cestovatelských zážitků, o kterých nám budeš vyprávět a o kterých si při vínku budeme spolu povídat. Tak Julo, v tomhle věku už máš všechno a tak víceméně ti přeju, aby to všechno ti vydrželo ještě hodně dlouho. Všechno nejlepší, hodně zdraví, ale hlavně,
aby procestoval ještě ten zbytek světa, kde nebyl. Samozřejmě ve společnosti Inušky, Míši a Pavla. A tak je důležité, aby se v rámci tohohle cestování zastavil i u nás na poušti v Abu Dhabi. Je to tady super, že jo? Aby nám něco opravil. A hlavně my bychom potřebovali něco opravit. Všechno nejlepší! Tak Julo, já bych ti chtěl popřát, a je to egoistický přání, aby ses nikdy nezměnil, aby tě nikdy nic nesrazilo na kolena. Hele, tak brácho, všechno nejlepší, hlavně to zdraví a užij si to. Takže všechno nejlepší. Milý Julo, já ti přeju ze srdce hodně zdraví, lásky, štěstí, ať se daří velice. Užívej si cest do daleka, kam tě srdce láká. Nezapomeň se vždy vrátit, třeba i z Elby, zpátky. Mezi nás a kamarády, co tě mají rádi. K narození nám ti přeju vlastně všecko nejlepší, hodně štěstí, tak jak se přeje, ale já hlavně to zdraví, protože zdraví si za peníze nekoupíš. Tak Julo, všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví a zůstaň navždy Jule Goodman. Takže já bych ti hrozně moc popřál, aby vlastně si je dokázal prožívat tak, jako si je prožíval doteď. Ten věk vůbec nic neznamená a člověku je vlastně tolik, nakolik se cítí. Aby si i nadále ved takový pestrý život, jako vedeš doteď. A jeden můj kamarád potkal někde na kole doktora Pirka a bavili se spolu a on říká, proč jezdíte na kole? No, abych tady byl díl. A on na to říkal, no to nebudete, prostě to máte daný. Ale jezdíte proto, abyste ten život, který tady máte daný, prožil co nejlíp. A my si myslíme s Milenou, jak vás známe, že to s Inkou prožíváte krásně ten život. A kromě dětí je to to nejkrásnější, když máš partnera, s kterým můžeš a on s tebou sdílet ty krásné věci, které jsou kolem nás. Takže v podstatě bychom ti chtěli popřát, aby si zůstal takový, jaký jsi doteď a maximálně si užíval života. Já myslím, že na to můžeme připít, ne? Jo, krásně jsi to řekl. Tebe je škoda. Tak na zdraví. Tak na zdraví. Tak já bych ti strašně rád popřál, aby si měl vždy lednici plnou dobrého masa, kvalitního sýra, vinotéku plnou dobrého vína a hlavně pevné nervy, aby se s náma těch dalších 60 let ještě vydržel. Tak milý táto, přeju ti k tvým krásným narozeninám, aby si byl stále psychicky a fyzicky na tom moc dobře, tak jako si ty. A aby si měl takový ten svůj X-faktor. Aby prostě, když se tak jako jenom postavíš před nás a prostě plyn už fičí z trouby. Ahoj, strejdo! Ahoj, strejdo! Tisíce děkovných dopisů! Tisíce děkovných dopisů! Tisíce děkovných dopisů! Já bych sem chtěl poděkovat za přínos, pozitivní přístup, za nadšení, odhodlání, odvahu, výdrž, svědomitost, pečlivost, za maminku, za sílu a práci. Za spolupráci při školení montérů v Bonatransu. Chtěl bych mu poděkovat za spolupráci na tom, co jsme vybudovali a jak úspěšně dneska stojíme na českým a slovenským trhu. No tak Jola mi teda nikdy nezachránil život, ale na druhou stranu mě prodloužil život tím, že jsem se s ním vždycky perfektně pobavil a zasmál. Tak já bych určitě chtěla Julovi poděkovat za to, že to tak dlouho vydržel v SKF a tím pádem rozšiřuje řady na starousedlíků dinosaurů. A já si tady nepřipadám tak stará úplně sama. A u příležitosti tvých narozenin bych ti chtěla poděkovat za to, že jsi nám byl vždycky nezištným kamarádem.
obětavý člověk, který se vždy radoval upřímně z našich úspěchů a byl s námi v těžších chvílích. Já bych ho asi pochválil a poděkoval za to, že vždycky, když se spolu nějakým způsobem vidíme, tak člověka to trošičku rozveselí, nakopne, hned má lepší náladu. Děkuji za věšák, sušák, držák, poličky, postel, světla, a záchod, vanu, sprchový kout, první kuchyňskou linku, druhou kuchyňskou linku, třetí kuchyňskou linku. No tak já bych rozhodně chtěla Julovi poděkovat za to, jaký je kamarád, že to opravdu úžasný kamarád, který pro mě přijde v noci, když u něj zazvoním. No a já bych určitě Julo ocenil za to, jaký je ke všem, jak se všem obětuje, jak pořádá takovéhle pořady i on pro jiné lidi. Tak Julo, já ti moc krát děkuju za to, že máš vždycky dobrou náladu. Nikdy nikomu neskazíš a vždycky dokážeš každýho rozesmát a rozveselit. Z každý i věci, z který by člověk obyčejný neměl radost, tak ty se raduješ a to je na tobě to super. Za to ti moc děkuju. Ke každému, ať je mladý, nebo starý, se chová úplně jako ke svýmu nejlepšímu příteli a kamarádovi. Jule, já bych ti chtěl hlavně poděkovat za všechnu tu srandu, kterou jsem s tebou zažil. A že jí teda nebylo málo, a protože se říká, že smích prodlužuje život, tak o to víc dík. Za co bychom Julovi také chtěli poděkovat? Tak v prvé řadě za to, jakou vychoval dceru. Míše mě životem provází už 21 let a netuším, co bych si bez ní v životě počala. A taky bychom mu chtěli poděkovat za to, jakého jí vybral, jakého si vybral zeťáka a jí manžela. Skvělého. Ještě něco jsem měl říct Pavlíkovi. Pavlíku, seš jednička. Chtěl bych mu poděkovat jako Tamarka za to, že si vzal moji dceru, že z ní něco udělal a hlavně to, že se mu povedlo udělat tak krásnou dceru a moji vnučku. Všechna čest podruhý. No tak v první řadě bych chtěl Jovi poděkovat za pozitivní energii, kterou šíří kolem sebe. Za hoblování, pilování, kompletování, stěhování, nošení, pokládání, překládání, vyvažování, vykružování, zatloukání. Tak hlavně za tu zábavu, za to, že je vždycky ta pohoda. No já velmi stručně za jeho velmi pozitivní přístup k životu. Děkuju. Tak určitě spoustu zábavných nejenom večerů, ale i dnů. Za tu zábavu. Za tu jeho ochotu věčnou, protože vždycky je na něj spolehnutí. Proto ho mám ráda a vím, že se na něj můžu vždycky obrátit. A za to, že je? Mýtování, řezání, štípání, měření, natírání, sádrování, tmelení, lepení. No, asi by to byla ta jeho akčnost. To mě absolutně fascinuje. Asi za to, že seš. To, že nás vždycky přijímali od začátku, když jsme tady byli jako dobrý sousedy. Takže za to, za ty grilovačky a že jsme kamarádi. Za oddělávání, přidělávání, přitahování, povolování, přišrobování, očrobování, vrtání, smirklování a v neposlední řadě děkujeme za všechny dobré rady. Za nezištnou pomoc vždycky kamarádům, když byli v nouzi. Já bych, Julo, ti chtěla poděkovat za to, že vůbec jsi a že tě mám. Jsem strašně ráda, že tě mám a neměnila bych si nikým za nic. No poděkovala bych mu za Inku, i trochu naučil dobrý náladě jeho. Pro mě to byl ten moment, kdy Jula, Pepa, Inka a Tamara přišli k našim vrátkům, když jsme tady byli první noc a rozhodli jsme se, že teda už tady budeme spát. A oni zazvonili a prostě řekli sousedi, pojďte si sednout k nám. A to byl takový nejkrásnější okamžik, protože nám to otevřelo takovej letitý pocit, že naproti máme skoro dalšího tátu s mámou. A někde na Barandově máme prostě fajn kamarády, s kterýma rádi posedíme.
vydržíme žvanit 6 hodin a pořád se máme o čem bavit. A to si myslím, že je hrozně cenný, protože takových lidí kolem sebe moc člověk za život nemá. A pokud bych chtěl za něco skutečně poděkovat, tak za to, že jsem v tobě našel tátu. Tak milý papínku, moc děkuju za všechno, co jen milující dcera může poděkovat. Za tvou trpělivost, podporu, lásku, nikdy nekončící legraci i zpětnou vazbu. Za dobré rady a za obrovský životní vzor. Víš, měla jsem příležitost být s Pájou na všech natáčeních tady toho filmu a slyšet, jak moc tě mají všichni tví kamarádi a blízcí rádi. A tak doufám, že až jednoho dne se na obdobné otázky o mě a zeptá někdo jiný, tak dostane alespoň polovinu těch krásných a vřelých slov, které zazněly tady v tom dokumentu. Takže připojuji se ke všem ostatním a vím, že toto není poslední děkuji, které k tobě bude mířit, ale je to jedno z těch děkuji, které jde upřímně a od srdce. Kakaová skvrna velikosti mexického dolaru. Kakaová skvrna velikosti mexického dolaru. Padouch nebo hrdina, my jsme jedna rodina. Ten Karel zpívá tohle. Ježišmarja, co tady ještě děláte? Já myslím, že už máte vy u červenýho kohouta. Nebo co? Hele, ahoj tati. A co mám kost? Stihla jsi to, viď? Super. Čau Jiříku. Hele, kde jsou děcka?
Matýsku, hele, mám nový ukulele. Tak co? Kdy půjdete už? Pájo, Pájo. A co je? Na něco se zapomněl. Jak jsem na něco zapomněl? Na co se zapomněl? Na tu krabici. Jakou krabici? Tu krabici. Krabici. Mami. Takže, tatínku, tady je těch tisíce děkovných dopisů. Kdo nemá?
Já už nedělám 10 000 na šlo sám, a já jsem
jsem zjistil, že druhý den jsem opětovali, ale neřešila kurka tvoje paní. Ona chtěla, aby se tam přijela na kren, ale... Všechno je to tak. Thank you.
Just to see you in a funny.